Ne, vůbec, absolutně. Takže DB, jak to je, 2455. 2455. To jsem přeložil. To je výsledek mý půlroční práce, že jsem přeložil. Takhle to vypadá, když ty tahouni, jo, takhle ty lídři, na ně zaměříte objektiv, tak tohle dělají. Jsou všelijak. No dělají úplný hovno. Já jsem chtěl říct, že prostě já to v sobě nemám. Já taky ne, já jsem úplně přesně tohle. Jak přijde kamera? Můžu, já jsem rád divadlo.